Nyní bych vám rád představil cypříšek rachonosný, který jsem velmi zajímavým způsobem začal tvarovat a pokračuji dodnes. Keř, který zde představuji, má křestní list z roku 1966 a větší část období je pěstovaný v bonsai stylu. Dovolím si říct, že takový keř ani podobný nikde v Evropě ani široko daleko nenajdete. Samotné větve jsou nechané volně narůstat do délky, aby se zvětšovala šířka keře, ale šířka větví pak je stále zastříhávána a vzniká tak jejich průměr, který je 12 až 15 cm a připomíná silný provaz prozatímní délce 45 až 65 cm. Větve jsou naváděny proti sobě, aby vznikl kruh o různých průměrech. Právě letos, když máme rok 2009, tak tento intermédií je 43 let a je to i doba, jak dlouho tuto dřevinu vytvářím. Jednoduše řečeno, nutím větve tohoto cypříšku, aby rostly co nejdál, ale co v nejužším průměru. Keř, který máme před sebou, je Squarrosa intermedia a je už 128 cm vysoká a 136 na 119 cm široká. Předpokládám, že keř se bude dále zvětšovat na průměru, ale větve zůstanou stále stejné. Keř má nyní 14 větví a ty vkládám proti sobě a oni vytvářejí kruhy, kterých je 7, o průměru cirka 20 až 40 cm. No a jak jste si všimli, tak se pokouším vybrat vhodnou nádobu pro intermédii. Čím dál víc mě to vede k umělému pískovci. Ani se nebojím, že by mráz v zimě nádobu roztrhl. To mám také vyřešeno a doporučuji nádobu vystlat polystyrénem tak, aby spodní část byla silnější a k vrchu se stenčovala. Jednoduše řečeno, aby polystyrén byl konický a případný mráz, aby hliněné vály a tak podobně. Nechá se využít jako atrakce pro zvýšení návštěvnosti některých zábavných pořadů. Dovoluji se vás požádat o zamyšlení se nad nabídkou a intermédií odkoupit do svého vlastnictví. Nebo vy, co tuto nabídku jen čtete, měl bych pro vás návrh. Když budete mezi svými známými, mezi spoluzaměstnanci a tak dále, tuto nabídku tlumočit a seženete kupce na tuto intermédii, tak na vás čeká odměna ve výši 10% z prodávané ceny. Nyní, když se díváte na obrázky, kde všude je jedna a ta samá intermédie, ale každá má jinou nádobu, tak můžete přemýšlet o tom, která by byla nejvhodnější a střídat je třeba taky. No, tyto nádoby se nechají sehnat někde v kamenictvích, no a záleží potom na velikosti a tvaru, kolik bude stát. Projevíte-li opravdový zájem, tak doporučuji video nechat videem a vypravit se do České Lípy, přijet osobně se podívat vlastníma očima, jak keř ve skutečnosti vypadá a po případě si zjistit, co a jak je nejlepší pokračování, aby ten keř přežil. Nádoba se teda nachází včetně z intermédií v České Lípě.
telefon 774 186 719, moje jméno je Valenta.